Čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u čtvrtého dílu naší Let's Build série, části, kde stavíme podzemní domek. A co v tomhle díle si ukážeme, to nám poví Zekir. No, ještě nevíme, co. No. Já taky teďka před chvilkou napadlo, že jsme si mohli zkusit postavit koleje a malinko je nadizajnovat tam k té vesnice, co máme vzadu, to bude chvilka práce si myslím, a pak Zekir říkal, že se mu podařilo jakžtož vymyslet ty redstoneové dveře, to zapojení, čili na to, když bude čas, tak se můžeme vrhnout, když ne, tak to natočíme v příštím díle, který možná budeme natáčet hnedka, ne? Potom. No, tak já jsem na to vrně mají sám, protože je celkom lehké. Tak jo, tak já ještě nějak zkusím udělat ty koleje, souhlasíš? Tak Pohodla. jo. Čili ještě si nezapojení vzít přilbu. Já už mám. Ale speciálně. Jo, tak jo. Já si přepnu F5. Jinak dneska máme pátek 6. února a bude 4.4 odpoledne. Je 15.08 právě. Jinak máš nějaký plány na víkend teďka? Jak se blíží? Už zase pomalu? Ne. Ne? Říkal, že uvidíš jo ještě. Čekaj, počkat, kde ta vesnice je vůbec, kde asi? Já mám pocit, že někde tam. Jestli to celé asi přebůrám. Klidně však, klidně udělej. Ani kladně jak pomaličku se mi načítá svět. Jinak teďka jsou pořád ty neskoneční problémy, ze kterých se nepovedlo připojit na server, co já jsem tady měl na notebooku, čili jsme to nakonec udělali tak, že jsem mu minule, když jsme natáčeli, jsem mu mezi tím poslal ty servery a teďka to má na počítači on, že ano. Takže nebudu lagy? Jo. To občas malinko laguje, ale ne jako server. Server v pohodě, hra občas. Tak jo, to je. Vesnice je tamhle tím směrem. Tak jo. Že. Já se nějak tady připravím. Klasická moje kombinace. Teraz nevím, kde jsou ty pistony. Počkat, ne, to ne, nechám to, co máme tam dole, čili to je. Tohle. Takhle po stranách. Tím, že to vůbec třída tady s tím, ale zanechám ten náš design, co máme dole tu chodbu. Já to celé vyborám, potom to nějakou robím. OK. Možná se sem tam odpojím a pozrám si, jako to mám tam postavené. Kde? To, já tady vidím, že jsem to malinko překopal. To nespěchej, ty už budeš mi první stranu zapojenou, sakra. Oj, potom to ještě podkopává to. Ano, spravení, tady může být šuter. Tady už jsme docela dlouho nehráli tady ten Let's Build, co? No. Nebo možná ještě před Vánocima někdy mám ten pocit. Ty vesní časem potom uděláme obchodní středisko, já si malinko vyslabím hudbu. Nevím, jak, je to, jak jsem slyšet. No to taky. Tak třeba. No a to bude stačit. Tak. Zjevku si to dáme toto. Teda se to podkopím. Fajn. Jinak dneska, až potom dotočíme někdy na večer nebo na odpoledne, tak potom vydáme, jak jsme byli na tom Warcraftu to video. Ten paintball a parkour, jak jsme hráli. Budeš ti o tom ještě tak poslat odkaz? No, si to najdeš. Já si to najdem. OK.
To bylo kdy, tyjo, to už byl minulý víkend, co? To ten čas fakt těsně letí. No. To se potom pěkně krásně podpálí. A se teda musel stavět. Jako 6, pro jistotu. Kdy se tam ještě tak vyšel, akorát že občas mám lagy, jako že mi hra reaguje, třeba teďka mám 15 FPS. Mám teda 40, ale tě se mi to sem tam tak kusně. To bude problém, že teda to je malé město. Já dám den. Reaguje ten restcel tam dole? Co pozrieť? Počkej. Jo, teďka svítí. A teď hasnu. To je dobré. Teraz to dal vyjist. A okraj můžu být z tohohle dřeva. Taky není špatný to jungle dřevo. To tu nemusí být a budu vyzapnout. Takže to končí. Tak uděláme lem z tohohle. Nějak co ve škole, něco zajímavého? No, ne. No, se mi podarilo jednu stranu zapadit. Jo? Jo, to seš rychle, já jsem, jak jsem se tam s tím minule mordoval. A ty to budeš mi za 5 minut, ne? Tak, teda z druhé. No, říkám prostě, já a Alex to nejsme kamarádi. No, hod. No se spíš na to stavění, malinko i design, ale na ten redstone fakt ne. Já jsem někdy z redstone uvěděl, ale potom jsem to přestal hrát. Ale dá se to. Tak. Tak. Počkáme, to asi musím vybourat, tam je potom někde čas, tam je slice. Či to tady nebude. Teraz by to už mohlo fungovat, si myslím. A jo, tak to zkusím. Ještě raz z druhé strany. Paráda. Jo? To jsi dobrý. Hihi. Ještě z druhé strany bude. Kde je to něco? Tak. Já za chvilku budu mít naše nástupiště, o tom se vedu na kole. Kuk. Počkej, teďka se nekoukám. No? Já jsem vás sadil vyšší a řekl kuk. Já. Teraz ještě, teraz děkuji. Výborně. Tady uděláme takhle nějaký vstup provizorní. Takže asi toto někdy bychom to mohl vykopat. Ano. Budára. To je nějaká ne. Teraz to podkopujeme. A ještě obovnější to bude muset. Ne, nebude. Příšery jsou vlastně zakázané, že jsem klidně můžu dát tadyto. Prešupuj ty. Otevřou se výborně. To se budeme mít podkopané dost. To potom nějako zahážím. Jo. No. To kde to až je? Čili... What? Době. Dáme takhle smrky ještě. To jsem jakože celkom dělal jako, a ještě jsem to... Aha, to tady. Já to dělám takhle, ho. Dobré. Jsem to trošku rozkropal. A teraz by už to malo jíst.
No. No, a máme hotovo. Já Máš už to začínám vyzkoušet. pokládat koleje. Máš to vyzkoušet. Jasně, hnedka. Jen Počkej, tu co z... položím koleje. Počkej, tak. Tady jsme někdy pro sekundu redstone. Pacha. Pacha, to je důležitý. Já to dá zkusit. Jo, paráda, zekr to Správně. spravil. Z druhé strany? Funguje. Aby to tady pomůžu, je to tady zakopu. A jdu pokračovat v kolejích. Chci to zrozně bude také pěkné, protože to musí být takto věčně log, ale si myslím, že to až tak nevadí. Dělej, jak uznáš za vhodné, nechám to kompletně na tobě. Potom na to přijde prehliadnout a co to máš špatně, vole? No, klid. Nestresuj se, klidu. Počká, to možná udělám malinko jinak. Možná tu terasu potom zväčším. Že takto to nemůžeme robit, takže to bude až takto. Tady. Bude to? Aha, to se nespojí. Takhle? Teď už to jede. Budeme mít větší terasu. Chceš to představit teda? Tak pozri, kolik je potom města. Aby som to zamaskoval. Tak jo. Tu robím nějaký stoup. Tu bude výhled. Dobrý dřevo. Jaká je tady tu úroveň? 71, můžu ještě kousek do té 80. 73. 6. Teď jsem na 6. 7. 8. 9. 9. 80 teda. Ne, 90. Vlastně to tu můžeme dát tak. Pojďme, kdo Jo, je? dvě strany rovnaké. To nevadí. Bude Použijeme tady ty pustý. zlaté. To Tak. bude A pustý už hnoj. pojedeme rovně. Tohle Boj to se. bude blbý. Co pak nedaří se? No tak... Pardon. Je to nakrývo? Nie, je to rovnaké, no. Tady už to můžu začít pomaličku svažovat dolů. Horská dráha, Počkej, to ještě není všechno, já mám takový plán na tu cestu. Co tam pojím To bude zastřešený, rekonec? bude takový tunel. Vzdušný. To vyzkouším, co jsem tady nepresekal redstone. Nepresekal. A vyzerá to retardovaně, protože jedna strana je jiná jako ta druhá. Tu bude nějaká věža. Tak no, jak to dělá, co dělat, věš? No, bo to je to. Já. Tak. Jak se tam Akáci, postavím? výborně. A tady to bude stačit. Jak tam vypadá vzadu? Vstavit Tak druhou máš část být. kolejí. A ty to na střechu přidám mi a tam se to nedá, tak to dám tu. Tak. Masterpiece. Máme ozdoby na balkoně. No, Ježišmarja.
Hej, ty to hodíš. Jdu tam vozík. To je můj soukromý projekt, no, jestli jsem vozík, ale moc daleko nedojedeš. Co? No a čo? Tak. Nein. Vykal se to zoupat. To až do zeme. Či to docela nemůžu zatím. Dáme si sem točku. Svítí. Což je paráda. Vidím, že už mohu chytnout tu F3, co? Teď jsem udělal screen. Tak, tak. Tak, zase hodíme den. A jdem pokračovat. Rád bych sem to dneska stihnul ty koleje. Jejíž je mi jasný, že to je asi nemožný. Protože to, co plánuji, já teď už plánuji s ním malinko vyhrát tady s tím. To je můj takový soukromý tajný projekt. Já to chcem na výhybku. Počkej, dočkej času, uvidíš, jak to plánuju. Dobré. Výhybky můžou časem přibýt, ale zatím nevím, kam by vedly. Nic se nestalo. Co jsi tam udělal? Nič. Aha, tu... Prdele. Počkej, děti, tu ty power railway za chvíli. Asi pojďem preč. Napájí to? Napájí to. Stále dáme ty spodní a tady ty a čvíkory. Tady ty spodní to vyřeším. Hop. Tak. A svítí. Všechno svítí. Je tu svítí. Já se jdem zvěst konečně. Tak nik pojít to tu je. Ještě jsem já blbě tam, ne? Tak, ještě vykopat tady to. A jdeme. No. Za chvíli tě možná zrazím. A já jsem v tom vozíku úplně. Takže si dám efeťku. Za chvilku vykolejíš, chlapče, akorát. Já to tady ještě nemám dostavěný. Aj, prší. Jak to přejel tu díru? Viděl jsi, jak přejel tu díru? No, já se vidím v tej. Aha, to se nespojí. What the fuck? Já se vidím v tom vozíku. Jo, já jsem tě viděl, jak přejel akorát tu díru. Skoro se nespojí, tak nic. Já si tady s tím vůbec hraju. Já to můžu dělat jednoduše, ho? Tak já jdem zase preč. OK. Počkej, já by mě neušel vozík. Choď! No konečně. Jo. To? A teď se vidím normálně. A zase mám skrýv, mám zlomenou ruku. No ne, to ne, já tady vlastně mám tohle to. Tlačítko si sem dáme. Čili to je první, teďka stavě druhou část kolej. A je to teda v pořádku, jo? Ty červený koleje jsou dobrý. Mhm. Tak to jsem rád. Jo. Budeš takový, to strmuj. No mi se to páči nic nerobit. Já už mám, já jsem toho dost video robil. Takže. Kde jsi? Jo, tady dole. Před tebou. Kaj jsi? Já nevím. Teď byl nějaký, ale to jsem tě dělal tady u kolejí na začátku a... Máme jsou nějaký šípy? Aha, tady jsi. Nestřílej. No. Tak já jdem. Ok. Tak tam pozdravuj. Mhm. Kde jsou TNTčka? Pozdrav z Ruska. Já chtěl TNTčka, jsou lidi. A dobře jsi to vymyslel s těma torčkama, takhle budou napájet obě dvě. Já doufám, že to bude fungovat, mohlo by to teoreticky. Baro vás pozdravuje, Chávez. Aha, tam je jeden. Ne, já jsem si zastřelil vozík. Nevím, jak se mi to podarilo.
No to taky ne. Já už půjdu nahoře. Nechci se prejsť těž, že se zbuchuj a hatuje. Jsi, já to si. Do prdele. Když mám rovnou neskočí jeden bok, pane bože. Co také šmikláve to tu dáváš? To? Mě skoro zvonil nohu. Pozri, jak se šmiknem. Uj! Vidíš? Kolik? Asi spolku. Já, tak počkej. Počkej. Ne, nič na mě nebudeš. Ne. Ježišmarja, to je škoda. Hej, kdyby nebyl ten lak, tak jsem tě sejmul. Já už stavě dál. Toho. Žlutej. Říkáš, že zůstal je dál, tak to nech. Dobro, počkej. Tak. Dík. A škoda, kdyby tam tak, tak jsem tě trefil. Tak já se dám ten solu, jo, na se to páčí, tak. Já jdem do svého domu. A kde? Teda za mnou bude, by něco buchať. Tak můžeš, no. Gio Teď je vák? Stýr a žrou 64. Ne! Nein. Jibin. To máš za ten skybook. Shit. Počkej, když ti to nehituje, ty máš zase kreativ bez, takže jo. Nemám. Tak hoši to nehituje. Aha. Ale já mám kreativ, však pozri. Či kreativ, sruji, jo, pozeraj. Tak nevím, já hitoval tě to. Tak bys tak máš zase nějaký cheaty. Vedle, vedle. Jak se to tady zapíchlo? Co už podívej, jak se to tady zapíchlo do toho. Tak, já jsem to sebral tak nic. A bylo tam dobře zapíchnutý. Já tam ještě něco postřílel, za to zase něco zapíchlo. Vedle. Vedle. Padá to až sem k vesnici. Kde jsi? U vesnice. Tam pojď, pa. No tam nejsem. Já nevím, kde jsi. Já jsem u vesnice. No, teď to byl kousíček ode mě. Aha, tam jsi. Ale malinko víš, musíš. Padá to asi 50 boků ode mě. A teraz? No, furt to samý. Já už se snižuješ, už je to jenom 40 bloků. Já už tam je. Počkejte, za chvíli trafím. No, vedle. Stále vedle. Já vidím, kde jsi. Teď to bylo kousíček nad hlavou. Teď mi to prolítlo kousek vedle mě. A blbě jsem to položil, mě rozstýluješ těma šípkama, co tady po mně házíš. Nejsou oky. Čo? Ale že občas trvá, než se mi tam ten blok položí, než se objeví, tak jsem kontroloval, že nejsou lagy přes tabulátor. A nejsou. No já tě vidím, že máš iba jednu poličku. Aha, trefa. Já se vidím, já vás oba vidím plný. Ty zelený čárky. Trefa. No tak pozor, já stavím. Je to. Tak to, teďka to musím ještě prokopat o jedno níž, co? Tak. Tam. Torčky zastřelit. No to už se taky do těch torček musel trefit. To je někde právě, že? No, ale by to šlo. Už mi zašli šípy. Tak jestli dám zase kreativ. Dám si vozíček. Jdem se tu pozrat, co tu robíš. By jsem tě to mohl sajtovat. To má špatně. A tě mám špatně. Počkej, ještě to není hotový, to je tak čtvrtina, tady toto zatím je hotový. Výhovorky. Čau. Nazdar.
Tak, já si vezmu torčku. Z toho vyskočím Jedna. kvoziku. Vát. Ty Ty oba vás. kvoziku, jo. Dva. No tak A to už mi hlavně stačí. kvozík vyšel driftom. Ale vážně. Nie mi zdrha teraz už. Tak, ne, sadni. Já se vidím zase v něm. No, jsou nějaký ty bugy jedna srpičkový. Nebo nějaký ty Sekirovy bugy a cheaty. Ale hej, ticho. A někdo tady cheatuje, má survival, přitom nejde hitnout to obyčejným lektvarem, viď? A já to mám, já mám důkaz, já to mám natočený. No. Jestli šel hitnout. Takže... Nevím, cheatuje server. Teraz jde sice... No mojem, ale to je jedno. Ho, se vidím normálně. Máme na streche masterpiece. Tu dám vozíky už. Tak. Chukujeme druhou trať postavenou. Obnovím den. Nein. To chcel já. To zde. A ty jsi určitě chceš šipku hore iba. Čo jsem chcel? No však jo, přes šipku. Jak jinak? Já už to ani tak ty příkazy nedělám, co jsem objevil, že to tak jde. A tak výborně, je... svítí to, první čas svítí. Říkaj si vydat, jestli to vystačí až dolů. To je otázka, jestli to vystačí až dolů. Paráda, vystačí. Tak, kolik mám postavený, teď jdu na design. To se můžeš těšit. Tady si vyhraju se všemi barvami dřeva. Tak se pozri na našu střechu. Počkej, Ika, nemůžu, Ika, pokládám dřevo. No, co máš na střeše? To ne, co to tu zase je? Taký pahýl. Pahýl si myslím, že to je. Může ty smysla. Ty jsi myslel spoustu věcí a... Kolik se ti podařilo? Třeba ty redstone-ový dveře, ty byly dobrý, ale tady to, to ne, to zničí. Nebo ti to zničím sám. Ti to zapálí. Ne. Ti to zapálí. Demo. No, tak ne, nic. Mi bude horit. Smluva, už se blížím, už za chvilku to bude mít to dřevo hotový. Ne. Jo, už se blížím. Ne. Už jsem v půlce toho kopce dolů. Jasné, ani tě tu nevidím. Říkám, že jsem v půlce kopce dolů, ne nahoru. U vesnice, myslím. To beru tak jako kopec dolů. Bobě. Dobré no. Se pozrieme, čo tu zase vyvádza. Kope. Já na rozdíl od tebe aspoň dělám. Něco. Kromě toho, že tady střílím šípy do nevinných torček. Ach jo, on má zase nějaký lektor, blbě. Já tady vidím ty bubliny, tak to nech. Tak, teď si jde trošku pohrát s designem. Čili to jsem říkal, že bude... To bude hodně těžký, ten design. Ježi, tady udělám střechu. Vidím ti lepku, tak... Aspoň si sundaj tu... Aspoň si sundaj tu lepku, když nechceš být neviditelný. Já mám na schvál. Kecej. Nekecej. Já jdem robit cestu k tomu tvojmu. Tak. Čo jsem chcel? Čo dáme cestičku? Si z toho. Můžem dát z tohto tu cestu? Z čeho? Počkej, nevidím. Za tebou. Ne, počkej, mám vlastní design. Tak jdi do prdele. Chci něco dělat. A ty mi to taky zakážeš. Tak budeš dolů něco dělat. Tu máš... Počkej. Já tu dám vozík s čestkou, ale pošlem to do dědiny. OK. Tu. Tak. Čau. Vata. To nejde. No. Už jede? Bye bye. Hej. Aha. TNTčko. A to asi nebude fungovat. Ne. To musel být nějaký speciální aktivátor, ne? Možná to buchne teraz, hej? Ne, to si zkusíš to odprasknout. Tak já si to jdem odprasknout jinde.
Tak, ne. Ich bin. Ráda. Tak, a jíka si nemá vyhrát, zdi se tak. Ale pokojka, že to tam je, udělaný. Takže to je buchně. Ale když tam tam teto, no tak to dva, už buchně. 2, 3, 4, nic tam nedávej. Já to opravím. Nebuchně. 4. Jej, toto tam musí být. Po 4, takže... Teraz to už buchně. No. Ťuk. A osi, či? 2. Bum. Tři. Já vím, čo urobím. Čtyři. Počka, čtyři. Co udělal pět? Ale to jsi cigan. Jedna. Dva. Tři. Hm? Čtyři. A zase střídačka. Jedna. To bude hodně dlouho trvat. Dva. Tři. Čtyři. Jedna. Dva. Tři. Čtyři, paráda, vyšlo to přesně nahoru. Ty to tam zase stavíš. Nějaký skokanský můstek, nezničitelný. Jedna, dva, tři, čtyři. Jedna, dva, tři, tak. Čtyři. Já se ho přehodím. Jo, dobrý. Jedna, dva, tři, čtyři. Tak, a teraz to buchne, a pekne toho, tak. Proč to nejde? Choď. Vidím, jak tam pokládáš nějaký kolej, a kam očkáš tlačítko, to je všechno. Když se něco rozbil. Mhm. Jedna, šikovný dva, tři, čtyři, já dělám šikovný chlapec. Jedna, dva, tři, čtyři. Jedna, dva, tři, čtyři. Jedna, dva, tři, čtyři. Jedna, tři, čtyři. Jedna, tři, čtyři, jedna, tři, čtyři, jedna, dva, tři, čtyři, jedna, dva, tři, čtyři, jedna, tři, čtyři, jedna, dva, tři, čtyři, zatím líbí ty naše koleje, jedna, dva, tři, čtyři, jedna, dva, tři, čtyři, jedna, dva, tři, čtyři, jedna, dva, tři, čtyři, juhu! Aha, jsem se je trafil. A co jsem zase chtěl trafit? Jedna, dva, tři, čtyři. Probáhám, mě tam s tím přístřeskem nic nedělá. Jedna, dva, tři. Já na letka přijdu. Čtyři. Já ti s tím nic nerobím. Jedna, dva, tři. Čtyři. Já se bojím tam přijít. Jedna. Dva. Tři. Čtyři, po té zkušenosti, co nám vyrostlo na střeše, se už bojím všeho. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Jedna. Dva. Tři. Já mám kanon. O, do prdele. Čtyři. Paráda, přesně to vyšlo. To může být normální shooter. Tak to... A teďka jdeme zase. Jedna, dva, tři, čtyři. No, no, jedna. To prdele, proč to buchá? To chceme dávat do tohoto týnetýčka a máš to vyřešený, jedno. Ale... A proč? Wow, to bude hezký, to bude pěkný tady to. Tak. Už to funguje? Pět, čtyři, co tam zase vymýšlíš? Nic hovadiny nerobím, čekám na těba. Teďka to je jako, teďka už to jsou čtyři, takže zase jdeme tady to, jedna. Ne, ne, ne. Čtyři. Vňau.
Hej, já jsem to měl dal tu hladinu. A vlastně to je tak bucho, ne? To je jedno. Já už se blížím. No tak dobré. Už jsi zničil tu růžovou věc, co jsme měli na střeše? Aha. Co to tu nějako zase jako? Co si myslíš? Ty vole. A teď vidím, jak lítáš od duchu, ano, líbí se mi, co tam děláš. Aspoň, že už jsi sundal z tu lepku. Je už dý mám. Ale máš, vidím tvoje sluchátka. Tak cez tu lepku mi vidno. Právě, že jich. Právě proto je to tak svegý. Chceš si hrát, tak jo? Ne, to tu už burám, je to tu už burám, ne. Dětko Goro tu přijde za chvíli rychlo upratať. Já už se blížím. No prdele, ne. Škoda, že mi natáčí, by se potom jak na ten tvůj záznam, to jsem zase nejšel. Jasně, to musím tak. Prdele, tak dobré upratané. To nenasadím? Ne, nenasadím, tak to je jedno. Jestli chce se kýr hrát, zakrajte z těch rychlejc. Já jsem si odstranil lepku. Tak, mám ju. Jedna, dva, tři, čtyři. Se pozrieme, čo tu robí pan Goriš. Dobrý. Čtyři, ježišmarja. Nebo creeper. Jedna, dva, tři, čtyři. Je by som ti navrhal skôr toto, alebo toto. To zelená sa ti... Ne, tato sa mi líbí. Ta zelená sa ti nehodí. Myslíš? Toto si vyskúšaj. Dokonce zase u děti ty moje vlasy. Na straně. Počkej, já jsem zatím, kolik to je. Jo, a to si zapr na prdele, to máš. A to si zapr. To zapr. Co to? A teda jsem to lagu. Jo, vidím na tě na místě a přitom vidím, jak běžíš. Nereaguje ti, dám, že nereaguje. Jedna, dva, tři, čtyři. Jedna, dva, tři, čtyři. Co pak, spadlo to? Jedna, dva, tři, čtyři. Minecraft. Jedna, dva, tři, já tě furt vidím ve hře, ale. Jedna, dva, tři, čtyři, furt tě vidím ve hře, jedna, dva. Počkej, teďka už to je. Tři. Aha, spojení ztraceno, slyšíš mě? Hej. Spadlo to, tak počkej, jak já se zkusím znova připojit. Aha, mi se to nechce připojit. To počkej, já jsem... Mám to furt přeškrtnutý. Aha, já jsem to vypol asi, alebo se to vypol. Serveris, let's buy this, runis. Tak. Tak to zkus. A uvidíme. Za chvíli, ale Minecraft mi nejde. To, ten seknutý vypnuť, to potom... Já si pustím další. Brdele. Minecraft. Furt to nenaběhlo. Už by za chvíli to bude. Jasně. Jo, to se asi potom, co ti to spadlo, se to neuložilo. Už asi ty boky, co jsem položil, co? Ne, já jsem to chtěl položit ještě pavek. Na to bude uložený. Ha, už to běží, už vidím zelený ten server. Čiže já se připojuju. Okay. Jsem tu, jsem na serveru. Tam se propadly nějaký vesničaní, kde to jsem. Ne! Ne. Neuložilo se to? Víš, že jsem? Nemám ještě udělanou ani no. Tu první stranu těch dřev. Takže já můžu je celý znova. Ale iba to mě je, hej? Není. Iba to je jedna strana. Tady je kousíček před tím koncem. Je tady akorát ta první strana dodělaná těch dřev. Čiže já to nemám propojený, počkej, já nemám naječtenou první stranu. Jseš tu? Ještě ne. Je to budeme muset potom restartovat, když skončíme. Oba ten Minecraft časom mi sekl, tak mi jde vypnout. Tak to bude zlu. Tak ono už stejně máme nahráno docela dost, tak já to vypnu to nahrávání, jo?
Ty se mezi tím zkusíš připojit. Tak jo, no, tak... tam budem. No, ani tu hlavu nemám uloženou, to je fakt skvělý, tyjo. A, ze kdy se zrovna připojil. A seš nad tím, vidím tě nad tím, nad tím tvým výtvorem tady. Jo, se pojď podívat, co mě zůstalo, jo? Zničit. Zničit, zničit. Počkej, pojď se podívat ještě, co se stalo. Ať mám natočenou tvoji reakci. Zničit. Ale, nebo by lepšila tam TNTčko, prosím tě. Počkej, tě asi zase lak. No. Teď byl lak teda. Kde jsi? Jo, tu jsi. Chce podívat, co se uložilo, jo? Tam je. Ale taky, kde jsi? Ano, počujem tě. No, já tam slyším žádnou nějaký takový divný šumění, tak jsem se nebyl jistý. Teraz? Teď už je v pohodě zase. Zase drbo do mikrofonu. Jo, se pojď podívat, pokud se to uložilo, jo? Vidíš to? Když to skončilo, já se na to... Takže můžeme v příštím díle zase. Tak pojď, jak to ukončíme. Máme západ slunce akorát. Nesněj se. Pojď, ukončíme to. Nebo chceš je další stranu ty? Ne, ne, tady to máš ty tvoje. Tak jo, tak. Tak my se s vámi, lidi s váma teda pro dnešek koučíme. Doufám, že se vám video líbilo i přes menší technické potíže teďka na konci. Čili vám děkujeme za shlédnutí a zase někdy. Ahoj. Tschüss.